Tak, krásný den, bude to rychlý video, takový informační, protože jsem po celém týdnu terapii ještě večer vyřizovala zprávy a několik lidí mi psalo, že by mi, já teď šlapu na kole, že by mi rádo přispělo za moje videa a nevědí kam. Takže informace pro všechny, vždycky pod videem je tam popsáno, kam mi můžete poslat dar, takže všechny informace jsou pod videem, ale jak jsme říkali se známou, že často lidi právě nečtou, takže natáčím video pro ty, kteří by mě rádi podpořili v těch mých videích, abych v tom pokračovala dál a vrátili mi trošku i tu moji energii, ten čas. Takže za každého takového človíčka děkuju, pro mě je to i zpětná vazba, že opravdu mám to k něčemu, že si to vážíte a že mi to chcete nějak vrátit. Takže to je tak za mě asi všechno. Já jdu pokračovat ve šlapání, jak jsem dneska přesně dávala ten citát, že jo. Pohybovat se dopředu, nekoukat dozadu, ale jít vpřed. A když se zastavíme dlouze, tak často právě ztrácíme tu rovnováhu. A ten život je přesně o té rovnováze. Takže se opatrujte, užijte si krásně víkend a budu se těšit možná příští týden na viděnou. Tak papa a sluníčku jsem chtěla říct, to taky srdíčku, dušičce, zdar. Ahoj.